Strana 25, cvičení 3, přečteme si zadání. Podle nákresu řešte do sešitu. Tak vidím zde nákres, narýsujte čtverec EFGH, když znáte vzdálenost ET, délka úsečky ET rovná se 4 cm. Co je to ET? Aha, to je tady. Čili tohle to jsou čtyři cm. Tak. Takže tohle mě trošku bude nahrazovat náčrtek, ale jak já budu při tom rýsování, rýsování postupovat? No, co já použiju? Já tady vidím dvě úhlopříčky. Aha, úhlopříčky ve čtverci se vzájemně protínají ve středu, tady je to ten bod T, ve středu těch úhlopříček, které, se vzájem, které jsou na sebe vzájemně kolmé. Takže tohle to já asi budu muset využít. Tak, co já narýsuji nejdříve? No asi to, co znám. Délka úsečky E, T, rovná se 4 cm. Ale pozor, já tu úsečku narýsuji na daleko delší přímku, protože je to jenom polovina té úhlopříčky. Tady na druhou stranu budu, budu, potřebovat tak ještě nějakou část té úhlopříčky. Tak potom si vezmu kružítko, protože ten bod T bude střed nějaké kružnice T, na které budou ležet vlastně všechny vrcholy, protože tady ty všechny vzdálenosti od středu k těm jednotlivým vrcholům jsou stejné. Takže bude mít střed T, no a délka bude, budou 4 cm, takže to bude délka té úsečky ET. Tak. No a teďka to bych měl jednu uhlopříčku, tady bude průsečík, tady vznikne, vznikne, bod G. Tak. A teďka ta druhá uhlopříčka, přes kterou se dostaneme na ty další dva body, ta musí ležet na nějaké kolmici. Takže čili narýsuji kolmici, nějakou přímku M, která bude kolmá s ET, ale pozor, ten bod T musí ležet na té přímce M. No a jako průsečíky té kružnice a téhle té přímky vlastně získám další bod F a ještě H. No a potom bych mohl dokončit ten čtverec E, F, G, H. No, tak, náčrtek využitelný tady z toho nákresu bych měl, postup bych měl taky, tak co, pustíme se do konstrukce. Tak, nejdřív ty 4 cm, ale to je jenom polovina, takže raději, raději nějakou delší, delší přímou čáru a tady z kraje, ne úplně z kraje, ty 4 cm. Tak, takhle 4 cm. To máme tohle a to je bod E a bod T. Tak, a nyní kružítko zapíchneme do bodu T. T je střed, no a teďka to musím trošku obrátit, abych dostal do kružítka ten poloměr. Tak. tak, teď jsem to trefil. Výborně, tak teď mám kružnici. Kružnici, no a ta kružnice se protnula s tou přímkou ET a já jsem získal další bod toho čtverce, další vrchol G. Tak, a teďka jsem tady. A teďka kolmici. No tak na kolmici nejlepší trojuhelník s ryskou. Tak, ale pozor, ta kolmice musí procházet tím bodem. T. Tak, ještě. Výborně. No a šup. A máme přímku M. No a EF, takže tady je průsečík a získal jsem další vrchol. A tady je průsečík a získal jsem další vrchol. Tak a teďka ten čtverec hezky. Hezky doděláme. Tak, zde strana EH, když mám už takhle nakloněný pravítko, tak zde strana FG. Tak, a teďka to trošku budu muset přetočit. Tak, strana HG. No a tady ještě strana. Tak, jaká EF. Výborně. Tak, čtverec je na světě. Zápis narýsovali jsme. Čtverec, který se nazývá E, No, a přitom jsme znali pouze délku úsečky ET. A to byly 4 cm. Výborně, takže tohle byla úloha A. Jak budete pokračovat v úloze B, tak to vidle, vidím stejné zadání, jenom tentokrát znáte tuto vzdálenost. Takže to bude, to bude úplně stejný postup, jenom něco jiného bude v zadání. Tam jsou 3 cm. UC. -čka. Pozor, aha, tady známe celou úhlopříčku, no takže si můžete říct, co je polovinou, takže vlastně podobný postup. No a podíváme se tady a tady znáte FH. Takže zase znáte celou, takže si řeknete, kolik je půl. Pozor, je tady 7 cm. No, takže vám už nic nebrání v tom, abyste pokračovali. No a můžete pokračovat, pokud jste dobře pozorovali a poslouchali.